večer. Vítám vás na dnešním koncertě na kopci, který tady pořádáme s laskavou podporou městské části Praha 6. Tady to je. Jsme moc rádi, že tak můžeme učinit. A vlastně jedním z těch taky účelů je, abychom zpřístupnili veřejnosti tenhle ten prostor, protože tento kostel je kulturní památkou, tak aby se taky někdy otevřel veřejnosti a mohli jste si užít té čisté funkcionalistické architektury. A krom toho, že se nám jako jeví pěkný na pohled, tak má taky dobrou akustiku. Tak jsme rádi, že ho můžeme takhle otevřít, nabídnout a ta podpora z městské části nám vlastně umožňuje, že můžeme vybírat dobrovolné vstupné a věnovat ho na nějaký bohulibý účel. Tak to dnešní vstupné věnujeme na jeden projekt Střediska humanitární a rozvojové spolupráce Diakonie Českobratrské církve evangelické a je to projekt pomoci v Mauretánii, kde je uprchlický tábor, kde jsou uprchlíci z Mali zmítané občanskou válkou a tak pro tento uprchlický tábor Diakonie obstarává zdravotnický materiál a přístroje. Ku příkladu rentgen, plicní ventilátor, vybavení pro gynekologický a porodní sál a další zdravotnický materiál. Tak bychom rádi i tuhle službu v daleké cizině, ve velmi chudé zemi, jako Mauritánie je, bychom rádi podpořili. Dnes to bude koncert barokní hudby. Zahrají mladí umělci, kteří se vám ale pak představí sami, aspoň tak je to domluveno. Děkuji, přeju vám příjemný večer a bohatý zážitek z té dnešní hudby. Thank you.
Dobrý večer, vážení posluchači, dámy a pánové. Já jsem byl požádán, abych provázel koncertem dneska, takže pomalu se přesouváme z horní části skůru sem dolů do prostoru kostela, kde už bude probíhat zbytek koncertu mezi vás. A jenom krátce k jednotlivým autorům a jejich dílům. Tak na úvod, jak jste slyšeli Castellovu sonátu, tak jsme se snažili nasimulovat, jak to mohlo vypadat ve větším chrámu. Castello skládal, pravda, v Benátkách, takže ty varhany tam měl trošičku jiné, ale je to vlastně tenhle ten široký nosný zvuk a k němu se pak přidávají další nástroje. Castello byl také vynikající houslista převážně a byl velmi populární ve své době. Stejné generace byl i druhý autor dnešního večera, Jakob van Eyck, což byl holandský mistr. Byl to slepý hudebník, který byl znalcem zvonkoher, také varhaník, ale především ovládal hru na zvonkohru mistrně, která se ovládá tedy takovými táhly, včetně pedálového stroje. V Praze, pravda, asi všichni budeme znát loretu, ale v Holandsku jsou tyhle zvonkohry a v Belgii vlastně skoro v každém městě, takže tam to bylo velmi populární a také hrál na zobcovou flétnu. Zobcová flétna nás bude provázet celý večer, protože jsme vybrané skladby různých evropských autorů, nezařadili jsme akorát českou hudbu, ale různých mistrů většinou vybírali, aby byla právě zapojena i zobcová flétna, ale ne vždy, dočkáte si i zpestření. A třetím autorem bude Jacques Dufli, což je francouzský mistr, více než o 100 let mladší, takže se posouváme v čase. A rád bych vám zahrál skladbu Médéia. Médéia je z jeho sbírky Svit pro čembalo, to je tento nástroj. Dufli byl původně školený jako varhaník ve svém rodném Rouenu, ale poté, co mu zemřel otec a on odešel do Paříže, tak se věnoval vlastně výhradně čembalu. Vydal 4 sbírky skladeb pro tento nástroj. A tak jenom taková malá ochutnávka z něj, Médéia ze svity F-dur. Médéia vlastně v řecké mytologii byla taková nejslavnější čarodějka. Byla to postava, kouzelnice, která pomohla Jasonovi získat zlaté rouno pomocí svých kouzel. A později se mu zase ale potřebovala pomstit, protože on se snažil zajistit jejich společné děti sňatkem s jinou řeckou královnou. Velice komplikovaná historie, ale zmizela pak kdesi na východě, čili ani se vlastně neví, ale je to všechno tak trochu na půl mytologie. Prosím. Thank you.
Thank you.
jenom krátce k tomu, co jste slyšeli a co ještě uslyšíte dále. Takže Giovanni Antonio Pandolfi Meali, autor flétnového sóla, které jsme hráli s čembalem, tak byl vlastně také opět houslista a jinak některé jeho skladby se nedochovaly, ale můžeme říct, že často nazýval své kompozice jednotlivé vlastně delší sonáty podle svých kolezích. Takže La Bernabea, kterou jste vyslechli, je právě narážka na jeho kolegu Bernabeiho. Dále jsme hráli Nicolu Matejse. V této příležitosti bych rád řekl, že jsme se seznámili na kurzech interpretace staré hudby ve Valticích, kde vlastně jsme poprvé hráli v tomto složení některé ze skladeb i dnešního koncertu. No a Matejs, kromě toho, že byl italský houslista, který skončil v Anglii jako pedagog také, tak byl také kytarista, což jsme tady reflektovali zapojením vihueli, španělské kytary. A dále zahrajeme flétnový koncert od francouzského autora, takže se vracíme na další dvě skladby do Francie. Jean-Christophe Nodot byl převážně flétnista a jako všichni hudebníci tehdy také sám skládal. Účastnil se vlastně prvních veřejných koncertů, které se jmenovaly Concert Spirituel, duchovní koncerty. Byl to takový cyklus, ale nehrála se tam pouze duchovní hudba v Paříži. A jinak zajímavost taková, mezi jeho oblíbené nástroje patřila niněra a také francouzské barokní dudy. Bylo to součást tehdejšího národního uvědomění, že ve šlechtických kruzích se i tyhle ty vlastně lidové nástroje těšily oblibě. Pardon. Na to vám dneska nezahrajeme, na dudy ani na niněru, ale je to styl, který se inspiruje i určitými prvky třeba lidové hudby. No a pak ještě jeden francouzský autor, Marin Marais, což byl zase vynikající hráč na violu da gamba, tedy typ vlastně staršího nástroje violového, který se drží koleny, podobně jako barokní cello. To dneska uslyšíte vlastně part, který by se jinak hrál třeba i na violu da gamba, doprovodný part Bassa Continua, který hraju společně s kolegou, tak uslyšíte na čelo, ale dá se to hrát i takto. Takže Marin Marais, od něho vlastně hrajeme komornější skladbu Malá pasakálie, zase je to součást většího celku. Děkujeme.
Thank you.
Čekají nás poslední dvě skladby dnešního večera. My se z Francie přesouváme opět do Itálie, ještě na jih. A bude to nejdřív čistě struná záležitost předehra Carla Tessariniho. To byl skladatel poněkud méně známý a na závěr jsme si dovolili zařadit Antonia Vivaldiho, kterého jistě nemusím představovat. A pan Ondřej Štochl se k nám přidá na violu, takže budeme mít ansámbl ještě obohacenější, ještě plnější. A samozřejmě Jana Eisenhamrová opět solová zobcová flétna. Ten koncert hrajeme vlastně v jiné verzi, původně byl napsaný ještě pro kratší zobcovou flétnu, ale my jsme si to vlastně transponovali a hrajeme to ve verzi v G-dur. Děkujeme, doufáme, že se vám koncert líbil. A ještě tedy dvě závěrečná čísla. Thank you.
nás takhle podpořit, poslechnout, ale už nebudeme přidávat, ale fakt vám moc krát děkujeme. Jako užili jsme si to hrozně moc a jsme hrozně vděční, že po tak dlouhé době se mohl tenhle koncert uskutečnit. Fakt moc krát vám děkujeme.